Mezinárodní festival filmů pro děti a mládež se nezadržitelně blíží a s tím jsou spojené i aktuální akce. Například ve Zlínském kulturním centru se konala úvodní tisková konference festivalu, kde se novináři dozvěděli základní informace. Takže víme, že hlavní část již 56. ročníku festivalu se koná od 27. května do 3. června. Je to poprvé, kdy máme 8 festivalových plných dní, takže těch programů je samozřejmě celá řada. Já jsem to včera spočítal a celkový položek jednotlivých bodů programu filmového a doprovodného je přes 1000. Čili já myslím, že všichni si u nás najdou to své, příznivci filmu i příznivci nejrůznějších interaktivních záležitostí v rámci doprovodného programu. Všichni srdečně zvu od pátku 27. května do pátku 3. června. Předprodeje nám začínají v pátek 20. května. Kompletní program k dispozici na našem webu od 13. května. Chystáte nějaká překvapení? Překvapení ani ne, protože my to všechno musíme zveřejňovat, aby návštěvníci o tom věděli a přišli na ty naše programy. Novinkou letošního roku jsou například festivalový půlmaraton Zlín, ten se poběží v sobotu 28. května, start na náměstí Míru ve Zlíně v 16 hodin. Další novinkou je například literární zóna v Krajské knihovně Františka Bartoše ve Zlíně, ale těch novinek je víc. Všechny bych s dovolením odkázal na naši webovou prezentaci, kde je to, myslím, dobře popsáno. Festival se v posledních letech koná i v jiných městech než ve Zlíně, která to jsou? Ten festival má celou řadu doprovodných akcí. On vlastně letos ten festival začal už 13. března, představte si, takže já jsem spočítal, že festival se koná na ploše 82 dní, což je víc než pětina roku. A festival se nějakým způsobem dotkne, ať už prostřednictvím salonu filmových klapek nebo prostřednictvím kinematovlaku, 21 měst v České republice. A my samozřejmě máme rádi Otrokovice, ten prostor bereme jako jeden prostor Zlín Otrokovice, takže ty do toho ani nepočítáme Otrokovice, ty jsou naše, ale jinak je to samozřejmě Praha, Olomouc, Brno, Ostrava a spousta dalších měst u nás. Baťa Road Show, to je název projektu, který má netradiční formou seznámit lidi s odkazem Tomáše Bati. Ten se narodil přesně před 140 lety a právě kulaté výročí připomíná mobilní buňka předělaná do podoby Baťovy kanceláře. Ta bude putovat po Česku a zastavila se pochopitelně i v Otrokovicích. Pak zakončí svou cestu ve Zlíně při populární Barum Rally. Opravdu naším cílem bylo oslovit co nejvíc lidí a přiblížit toho Baťu dnešnímu člověku. Původně jsme plánovali tour světovou po všech těch zahraničních městech, které Baťa nebo později firma Baťa založila. Pak jsme si ale řekli na to, že ve světě je Tomáš Baťa jedno z nejznámějších jmen, tak máme trošku takový menší průšvih, že ani ne spoustu Čechů neví, že Baťa vlastně nejsou jenom boty. Že kromě toho, že byl prostě filozof, podnikatel, učitel, stavitel, co všechno, že to všechno vybudoval opravdu z nuly, že za jeho úspěchem stojí to, že musíte překonávat ty překážky. K Baťovi se dneska hlásí spoustu lidí, málo se o něm ví. Tak jsme si řekli, že uděláme opravdu tour po baťovských městech a velkých českých a slovenských městech. Tak vznikla jeho mobilní kancelář, protože jsme nechtěli být muzeem. Nechtěli jsme být jenom něčím historickým a